Lucie Radecká vstoupila úspěšně do kvalifikace US Open po vítězství 7-5 a 6-1 září spokojeností. Jaký to byl zápas? Tak určitě začátku to byl hodně nervózní zápas, protože já jsem s ní vlastně prohrála asi před 4 týdnama vlastně poslední turnaj, co jsem hrála na Antuce v Německu. Tam jsem teda jako úplně nehrála nejlíp, tak přece jenom s těma malinkýma obama člověk jakoby jde na tenhle ten zápas. Asi si říká, je to nový zápas a to, ale začátek 0-3, tak jsem si říkala, že to bude asi zajímavý, ale jsem ráda, že se mi vlastně povedlo první set otočit, dostat se do toho trošičku. Ona určitě v prvním setu byla ke konci hodně nervózní, jako tam bylo vidět, že to na ní padlo. A teďko nej po zápase, tak jsme se bavili, že to počas nebo když jsme si podávali ruku, to, že opravdu bylo teplo a bylo to na ní vidět, že jako jí to moc nesedlo, mě teda jako začátku taky ne, taky jsem měla docela co dělat, ale let na kurtě a taková nějaká rutina, mi pomohla se z toho dostat. Začátek teda, jak jste zmínila 0-3, tam bylo to v hlavě teda spíš ve vaší, že je asi nebezpečná, že vám může něčím rozjet? Tak já jsem si tam úplně špatně prohrála vlastně dvakrát servis, hned první game, kdy byly šance, nepovedlo se a pak vlastně znova za stavu 0-2. Ona na její servis zahrála docela dobře, když jí to padá, tak má dílku, má výborný backend. Očividná taktika byla, že mi to bude hrát víc do backendu, a což se z začátku dařilo, tak trošičku jsem byla, že jsem se do toho malinko bála, pak jsem do toho víc šla, přece ty první zápasy jsou vždycky začátky takový jakoby těžší, že se člověk trošku ošahá, vrátí se zpátky u mě do singlového rytmu. No. Už to bylo ale z vaší strany kvalitebné, výborné, jaké? Musím říct, že to ze mě trošičku spadlo, i začala jsem se trošičku líp cítit na kurtě, i líp jsem se hejbala, možná jsem se trošku adaptovala i na tohle počasí, který dneska bylo teda hodně teplý, ale musím říct, že určitě ona mi hodně pomohla nevinucejnýma chybama a míčema zadarmo. Celkově tady v tom počasí oni omlívali jenom ty podavači míčků tady na jiných kurtech, jak to zvládá teniska? Co v tu chvíli můžete dělat? To nějaké ledování nebo něco podobného? Já musím říct, že já mám teplo ráda, ale už je o moc škodí. Ne, tak samozřejmě při každém střídání máte ručník s ledem okolo sebe, tak který vás to vlastně trošičku schladí. A snažíte se hodně pít, doplňovat energii gelama, jídlama, tak jakoby držet se, ale hlavně v tom střídání, jakoby tenhle ten studený obklad hodně pomůže. Tady mluvil Václav Šafránek před váma o tom, že tady za největší hvězdu, co kdy byl, že to tady ty fanoušci hodně prožívají, ještě jsou to k tomu Američani. Máte taky takový pocit, že tenhle ten Grand Slam je takový nejvíc fanouškovský? Tak myslím si, že je tady určitě docela dobrý, že tady hodně Čechů, na to, že to vlastně není v Evropě, a hodně se jich přijde podívat, fanděj, a i vlastně Američani jsou takový, jako když mají svoji, jakoby, nechci říct jako hvězdu, ale favorita, tak jako umějí fandit a je to příjemný a hlavně chodí na tenis, nestane se vám, že byste měli úplně prázdný kůr, takže určitě je to příjemný hrát takhle před někým, než když by tam byl jenom můj trenér a soupeřský trenér. Jak to plánujete v debutu tady vůbec? Jaké máte plány? Bude nějaký mix taky nebo už ne? Debla vlastně hrajem s Katkou, samozřejmě budeme se snažit dostat co nejdál. Teď posledních pár zápasů se nám úplně nevyvedlo, ale těším se zase, že bude normální skóre, nebude se hrát no let a super tie break, že přeci jenom je to takový poklidnější. A mixa taky plánuju, bohužel ne letos, nebo teďkon tady s Romanem, protože bychom se nedostali, ale zase zpátky s Marcinem Matkovským, jako jsem hrála v Paříži. Co se týče singlů, jak se cítíte teďka ty poslední dobou? S tím, že dneska to bylo asi dobré, jste spokojená, ale tu poslední dobou singlů, jak se vám daří? Tak já moc singlů jsem teďko moc nenahrála. Musím říct, že vlastně po Paříži, když jsem si dala 20-denní volno, nucený, kdy vlastně jsem byla na antivirotikách a to tělo se dostalo tímhle s těma práškama hodně zabrat, takže se do toho zpátky dostává.
Tak já doufám, že už všechno špatný jsem si tak nějak jako prošla, protože od začátku roku bylo furt něco, vlastně mě to tak jako putuje všechno po pravý ruce, nevřík bylo jakoby předloktí, pak asi 4x zablokovaný krk, tak já doufám, že se přišlo na to, čím to bylo, že se to vylečilo, že teď už ten další půl rok už bude poklidný a zahraju si víc singlů a bude to líp. Koho tady máte v New Yorku vlastně? Nevím, jestli se to byla vy, kdo říkal, že bydlí u nějaké rodiny na Grand Slamech, ale máte tady už nějaké známé za ty léta, co tady jste? Tak já tady jsem, oficiálně jsem tady jenom s trenérem, ale mám tady známý už od dětství, který jsou vlastně bydlet teď tady v New Yorku, dřív bydleli v Praze, takže chodí fandí, takže je to příjemný. Dřív vlastně, když jsem jezdila už někdy před těma 12 rokama nebo kolik to byly, jsem tady byla poprvé, tak jsem tady byla s taťkou a z začátku jsem spávala u nich, oni bydlejí tady 7 minut pod Flushing, takže to bylo docela příjemný, ale vlastně od té doby, co jsem asi s trenérem, tak jsem s ním na hotelu, ale je to takhle příjemný vždycky po roce vidět, protože moc často je nepotkávám v Praze a samozřejmě, když vidíte známý tváře na kurtek, tak je to určitě příjemný. Ženám se tady líbí nakupování hodně v New Yorku, jak to máte vy? Jaké tady máte aktivity? Taky nakupování nebo něco jiného? Tak musím říct, že New York je pravda to, co se říká, že je to město, které nikdy nespí. Že tam, když nemůžete spát, tak klidně ve 2 hodiny ráno můžete jít po ulici a potkáte strašně lidí. Že jedno se nám povedlo někdy asi o 12:30, tak jsme šli do Apple Store se jen tak jako podívat na nějaké věci, což teď tam taky asi jakoby zavítám. Asi se budu podívat po 5. Avenue, ale počkám, až dorazí Peťa, tak jakoby to projdem určitě na nějaký kafička. To jsem říct, na tohle ta Amerika neskutečná, že jako těch kaváren a takovej les, tak je to strašně příjemný tam jakoby posedět a strašně jakoby příjemná atmosféra, no. Jste šťastná, že už máte svoji parťačku na kafíčka, že jo, zpátky? Jo, to teďkon to je ještě v New Havenu, sice včera bohužel prohrála, dostává se ten, to je strašně jakoby skok, když člověk jakoby nehraje a dostat se do toho zpátky, doufám, že se jí to brzo podaří. Ale takhle jsem strašně ráda, že zase zpátky a můžeme takhle vyrazit jak na nákupky, tak i na kafíčka, tak je to příjemný, jakoby když se na ní podívat vlastně v New Havenu, tak byli oni fandit mě, takže je to příjemný takhle mít zpřízněnou duši na turnajích. Ona teďka má takovou tu druhou vlnu návratu, která je možná asi mnohem horší než ta první, jak je na tom, je? Snažíte se jí nějak pozbuzovat, pomáhat a tak? Tak samozřejmě tím, co si prožila, tak to je jako šílený vrátit se zpátky. Myslím si, že ještě chvilku potrvá, ale Petě bojovnice musí vydržet. Myslím si, že kdyby to bylo tak, že hned začne vyhrávat všechny turnaje, tak to by nebyla by člověk, byl by to robot. Ale snažím se jí podporovat, co to jde. Pravda, že my když někam vyrazíme, tak o tenise nepadne moc jakoby zmínka, takový, že spíš se snažíme obě dvě dostat z toho tenisového světa, protože přeci jenom na tenis máme trenéry kondiční a tak podobně, jako s kterýma tohle to rozebíráme, takže ale myslím si, že právě ta hlava jakoby, aby byla v poklidu a takovýhle, tak člověk musí mít takovýhle únik. Ještě poslední otázka, je tady opět spousta Češek v hlavní i v kvalifikaci, už tradičně na Grand Slamech. A jaké jméno má ten český tenis ve světě? Jak na něj nahlíží ostatní, když vidí, že taková malá země má tolik skvělých hráček? Tak jak na to nahlíží ostatní? No tak momentálně máme světovou jedničku v single, světovou jedničku v deblu, tak já si myslím si, že to jméno máme hodně veliký. Kolik máme vyhraných vlastně Fed Cupů za poslední rok, světové jedničky, výborný, kolik lidí ve stovce, kolik lidí vlastně teď v kvalifikacích, noví se derou dopředu. Musím říct, že určitě ten respekt Češky u ostatních mají velký. Je úplně neuvěřitelný, vlastně, jak jste řekl, že jako by malá zemička, vlastně kolik máme takhle hráčů. Nejen jeden člověk se mi ptal, jako, čím to je, že jako my jich máme tolik, říkám, já prostě nevím, jsme asi tak dobří, nebo to. Ne, myslím si, že je tam hodně velká práce, vlastně všichni, nejen trenérů, ale určitě i rodičů. Nemyslíte,
že by se to mělo nějak třeba využít do budoucna, tahle ta situace, kdy jste zmínila ty světové jedničky, tolik skvělých hráček, které jsou už známé i doma, třeba, že by se mělo nějak věnovat víc českých turnajů třeba, nebo jaké máte nápady, nevím. Tak určitě by bylo strašně příjemné mít o něco víc českých těch větších turnajů, protože myslím si, že teďkon určitě po tenise je velká poptávka, že i lidi jak přijdou, vlastně jak přišli na, co by se vlastně hrál VTA turnaj na Spartě, pak byl menší turnaj na Štvanici, já jsem hrála vlastně Olomouc, kde opravdu chodili jakoby lidi a užívali si ten tenis a podporovali Češky. Určitě by to takhle i těm mladším pomohlo, že vlastně to domácí publikum je určitě znát a tenhle ten jakoby krok se dostat do těch větších turnajů, tak by to bylo příjemný. A z osobního musím říct, že vlastně je hodně teďkon dětí, kterých chtějí hrát tenis a musím říct, že jak Fed Cupy, Davis Cupy a to, tak hodně jako to láká a hodně dětí chce hrát tenis. Tak doufám, že jim to vydrží. Proč by měli na závěr, jaká je ta největší výhoda? Ne, takhle, výhoda je to, že aspoň něco dělají, nesedí u počítačů, jsou venku a mají pohyb. To myslím, že je nejdůležitější, ne? Jak hlavně neříkám vychovávat děti tak, aby se sedřeli od rána do večera, rodiče, aby je tlačili na to, že musí hrát světový tenis, jezdit po tech, ale je taky docela, myslím si, že každý dítě by mělo něco jakoby takhle dělat, mít nějaký trošku cíl pohybově, myslím, že je to docela dobrý. A určitě lepší, než sedět u počítače a mastit hry a nebo furt čučet do telefonu a být na sociálních sítích a takovýhle. Takže určitě vyhnat ven na kurty a pěkně ať něco dělají. Díky za pěkný závěr, Lucko, ať se daří tady nebo se úplně. Díky.